Zdravím. Pokračuju v úpravách. Rozhodl jsem se odstranit boční litinové plechy a nechat tam čistě jen deflektor. No a dovnitř jsem zkusil naměřit a koupil jsem 8 šamotových cihel, tloušťky 2 cm, 25x12 cm. První šamotovou cihlu jsem dal klasicky za dvířka napravo, tam se jakoby zapadla, nalevo se musela vyříznout oblouček na zajištění kliky. Další cihličky už jsem musel zkrátit na výšku 23 cm. Jsou položené lehce na bok, ale protože jsou kamna vypouklá, tak tam bez problémů drží. Poslední 2 cihličky jsem dal na dno a taky jsem je musel zkrátit. No ale první cihlu musím teda dát až za šroubek, aby to tam pěkně, jak jsou šroubky na dně, tak za dně a pak další druhou. Jsou jakoby posunuté mimo spáru bočních cihel, takže tam pěkně zapadnou. No to je všechno, kamna teďka topí na vyšší teploty. Řekl bych, že je úspornější.